mi po celém těle proběhlo stádo bizonů. Jako tam ukrutnou žízeň. Proč já vůl včera jenom pil? Celý život abstinent. A teď to. A víte, co je na tom úplně to nejhorší? Já absolutně nevím, co jsem včera dělal. Mám totální okno. Vůbec nevím, proč jsem pil ani. Co jsem pil? Dostal do postele. Tak se moc nedováděl. Konec konců. Jsem přeci od přírody klidná bova. Dobrý den. Tak jsem tady. No, já jsem tady taky. A co? Jak jako? Co jako? No jako, proč tu jste? Kvůli vám. Ale já si zde objednal. Tak co chcete? Ať už tíhli těší mě vykonávat tam závěti. Závěti? A já žádnou závěť nenapsal. Co po mně chcete? Tak to jsem si snad řekl už včera, že ano. Ach, vidím, že jste ještě otřesen tou smutnou zprávou. Chápu. Vy jste si se sestříčkem nebyli bůh ví jak blízci a moc jste se nestýkali, tak... Stříček? Prakticky jsme se nestýkali vůbec. No, ale přesto jste byli jeho jediná rodina. Jistě vás ta zpráva o návratu úmrti vedla úplně zmíry příteli. Stříček je mrtvý? No, jistě, samozřejmě. Snad váš smutek zmírní aspoň jeho poslední vůle. Tak jak jsme si řekli již včera v telefonu. Jo, jasně. Ale tak to přesně nic, co jsi čel. Nerad věci prodlužuji, tak toho prosím nechme a přejdeme do toho podpisu. Vše připraveno. K podpisu? Já nic vám nebude píšu, dokud mi nevysvětlíte to, co tady jde. Já? Jsem vykonávatel závěti. Vy jste dědic. Mestrý z vám jakožto svému jedinému dosud žijícímu příbuznému odkázal... Momentík... 5 milionů libra. 5 milionů? No 5? A v librách? No. Ptaj na to bychom se měli napít! Děkuji, jsem v práci, já nemůžu příliš pít. Ale kdeže? Musíte ochutnat. Čekají mě ještě další schůzky, no tak pojďte. Mám domácí. Domácí říkáte? A tak pro jednou... Mléko! Váš podpis, všechno je připraveno k převodu. Stoj, prosím, ta kolonka vpravo, ne? Tak. Děkuji vám, příteli, to je všechno, kdyby nastaly nějaké komplikace. Tak se vám jistě ozvu. Omluvte mě. Žádné závazky!
tady je taky, a co chcete? No, měli jsme přeci si tam rozchůzku. Vedu vám vašeho syna. Váš nový závazek do života. Ne? Jaký závazek? Jaký syn? Já jsem starý mládenec, já nemám žádné děti. Ano, ano, to souhlasím. Přesně jak jste uvedl na protokolu. Včera jste volal do našeho centra a zažádal o adopci. Jsme velice rádi, že jste se zúčastnil naší podzimní akční nabídky. Dnes zavoláte a... zítra dodáme. Tak kde mám pokoj? Já jste dítě. Jsem probala tohle. Tohle je náš Ludvíček. Trochu pomalejší v myšlení, ale zahrne vás láskou, jako vám nikdo jiný nenahradí. No já teda vždycky přemýšlela něčím menším. Třeba pes? Tohle? Vypadni od mého špajzu, než taky splatku. Vidím, že si budete rozumět. Můj nos, tak je nesklamal. Jste opravdu zodpovědní a... Zastane, Kramoško. To jsi k čertu zase ty. No nedělej, že si mě nepamatuješ. Na mě se přeci nedá zapomenout. Roku. Těší mě, slečno. Beata Krásnohorská, sociální pracovnice. Taky mě těší, já jsem Clarice, takže kolegyně kouká. Ale a opuštěné chlapce? No je, co si budeme povídat, ty bez svoje? Tak už dost! Kdo jste? Já už vás tady nechám po samotě. Kolegyčku, ahoj a poslouchej svého nového tatínka. Takže... ty si mě fakt nepamatuješ, jo? Já jsem přece Clarice. Clarice? Ze salonku Slečny Pompadour. Takže šlapka. Včera večer jsi mi teda říkal hezči. Nevím, co bylo včera večer, ale co je, Viktor? Prachy! Co jiného? Oli! O, no, tak řekněme, že... stovka by mohla stačit. A dost! Každý se po mě jenom prachy. Nic mi nedá. Omyl, panáčku, já ti nedám. Vypadni! No, to máš ale smolu, broučku, protože já jsem s tebou těhotná. Těhotná? Jo, v druhém měsíci. Ave, nedám ti ani penci, vypadni! Poslední slovo, jo. Naše dítě možná bude vyrůstat bez otce, ale ty z toho jen tak snad nevlezeš. Thank you.
kšefty. Ale co nám bys asi jeden nezaplatil? Jak jako nezaplatil? No, prostě řekl, že si nic nepamatuje a nezaplatil. Tak hele, mamčičko, tohle dnešek končí nám někde. Je sice krize, prohibice, ale jak tomu my poctivé dělnice přijdeme? A to jsem zrušila příplatky za výškové a důlní práce. Tak rizikový povolání a tak mizerně placený? A to nemluvě o Donovi. No, a co mám teda dělat? Je to celkově základ. Yeah.
Tak si ho schoval? Pane, nemyslím si, že by nám něco řekl. Mlšu. Výslech vedu já. Ale pane... Žádně ale. Mlč a dělej svou práci, dokud nám nevíte, co mi. Thank you.
rukou za vás. Arture, ty jsi hlavička.
Panečku, tak tady se chystá bolet. No, nevím sice, kdo je ten Konrád, ale 5 milionů liber, to už je moc. Chudák, takhle se zaplet mafii. Ale oni ho přece nemůžou obrat o všechny. No a já, kdybych to dobře zařídil, taky bych se mohl přiřát kapsu. Na druhou stranu, smrdí to na to. No ale jestli zůstane konce života taxikářem. No a když půjde do tuhého, tak se prostě vytratí. Pablo, to je tvoje šance. Už zase se plákáš? To nemáš žádný zákazníky? Jsi taxikář, ne babka na tuhu. Místo toho nic nedělání na nic a nikoho bys svezl ty. Darmo žrovte. Ale já tě neopřím. Ty už budeš řídit tohle taky hlavně vozí. Ježíši Kriste, mlč a všechno se rozvíš. Se nám vůbec neplakal, abys věděla. Přemýšlím, jak vydělat penízky. A mám nápad. Víš co, já mám taky nápad. Rozvedu se s tebou, ty! Darmo žroute! Stary můžu odřít s tím hadrem a pánově za těžkou pozici zareček. V autíčku. Ale to ti povídám, jestli nepřineseš domů alespoň 5 liber, tak je to vůbec! Ale Vrášku, ty moje hajzi pavu milovaná. Ty jsme to tak zase. Všecko přinesu, všecíčko bude. Bych ti radila. Takže zhraněj zákazníky, říkala. Nože. Nepotřebuje někdo se mě znovu tišovat? Jo, Věčkovice, to je kousek. Ne? Yeah.
trestá, trestá! Ale já ty peníze vážně seženu! Přísahám, že je seženu! Ano, seženeš, tím si buď jistá. Co ode mě chcete? Nic víc, než nám dlužíš. Než mě dlužíš. Samozřejmě. Takže plán je následující. Půjdeš za tím Božáčkem Komrádem a řekneš mu, že jsi těhotná. A že je to jeho. A pokud nezabere půl otcovství, tak to z něho vymátím. Dobře. Udělám, co říkáte, jen když už mě pak necháte být. Pojď mluvit. Tady tady já. Pokyny máš. A dělej, co lůžíš. Jinak bude Don hodně moc slamaný. To bude mi skoro. A když je slamaný Don, tak je slamaný i Von. Tak jsem slamaný i já. A to si mě pak hned. Jdeme do mě. Já tady tady mluvím. Jdeme. Kdyby se Don dozvěděl, že už jsem se Konráda snažila oškubat, zabil by mě. Co budu jenom dělat? Ty můj chudáčku. Co s námi jenom bude? Pravý otec tě nejspíš nechce. A Don chce svoje peníze. A kde je mám vzít? Budu to muset aspoň zkusit. Konrád se asi bude hodně divit.
klíče. Ludvo! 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 Ludvíčka mám teď já. Jestli ho chceš ještě někdy vidět, bude tě to stát milion liter. Jestli nezaplatíš nebo mě chceš nebo mě budeš chtít podpovnout, Ludvíčka už nikdy neuvidíš. No fajn! Proč bych měl někomu platit, abych ho ještě někdy viděl? Ať si ho nechá. Jak já vždycky říkám, starosti přijdou a starosti odejdou. Počkej, Kobra, musím s tebou mluvit. Není o čem mluvit. Jestli jsem ti něco udělal, tak se omlouvám. Co jsi to chtěla, stovku? Jo, dobrá, já si to zajdu. Tady máš a čau. Ježiši, co jsem ti zas udělal? Dítě! A teď si pravdu, máš ne to dítě moje? Ne, ale mě by se to že... Tak co? Co bych udělal, no? Počkej. Jestli jste ty peníze nevymámí, tak mě to zabije. Jaký Don? Don Koreto. Dozvěděli se o tvém dědictví a chtějí tě oškubat. A já jim to měla posloužit. A já to prostě nedokážu. Možná. Dřív možná. Ale teď... Jsem sice jen obyčejná šlapka, ale mám taky srdce. A city. Nedokážu tě takhle využít. Takže nějaký Ital, co si hraje na mafiána. Má záležit na moje peníze? Tak přeci jen. S Tonem jsme dobře tušili, že nás podrazíš. Naštěstí si jen tupá šlapka. A neboj ti nastat těžké sledovat. Když to vidím sám. Takže ty jsi ten šťastný dědic, jo? Štěstí je vážný bohatý dost. Dost promluvím. Ten Ital, co si hraje na mafiána, chce tvoje peníze, anebo tvůj kejná. Vybrat si můžeš sám, ale věřím, že jsi chytrý chlapík, viď? Já žádné peníze nemám. A i kdybych je měl, nic vám nedám. Jo. Nenechám se takhle vydírat. Si myslíte, že mě zastrašíte nějakými těmi silnými řečmi, jo? Tak to se pěkně naumilu. Takže tohle je tvůj vzkaz pro Dona Koreta? No dobrá, dobrá. Ještě se uvidí, čí řeči jsou silnější. Hlídej si záda. Příteli. Don neopouští. A ty, Paris, měl si raději mlčet. Tak, a teď si pravdu. Co máš společného s tou mafií? To si nejdříve klient. Ale ty jsi byl jiný. I když jsi byl opilý, byl jsi na mě pořád tak moc milý. A když se Don dozvěděl o tom dědictví, řekl si, že by tě mohl oškubat. Chtěl by mě využít pro svůj plán. No, to se nám to dědictví ale pěkně komplikuje. A co když ti ty peníze nedám? Podej si nás oba. Teda nás tři. A jak,
Proč mi to vůbec říkáš? Jak tě můžu potom všem ještě vůbec říct? Věř nebo ne, tak jak tak to odnesu já! Ne, ne, tobě ani tomu malému se nic nestane. Nikomu z nás se nic nestane. Zbalíme si kufry a odjedeme spolu někam daleko. Někam, kde nás ten. To jako já a ty? My? Jestli ti ne, teda není starý mládenec, který má rád mléko proti srsti. Není. Zbal si kufry, počkám tě na nádraží. Počkej, a myslíš to vážně? Abstinenti, neže? Od úmrtí neznámý. Dědic teď už taky neznámý. Dobrý den. Omlouvám se, že to tak rychle, ale potřebuju všechny potřebné papíry na vyřešení peněz z banky. Ještě dnes odjedu pryč. Papíry, rychle. Co se stalo? Proč tak najednou? Na mé peníze si dělala záhůzku mafie. Karis mi všechno řekl. Kdo? Karis, to je jedno. Potřebuji všechny peníze. Rychle, rychle, rychle. Ta prodej nám recha. Co? Nic příteli, to mi jen tak uteklo, to víte, neprávno, co si často říkáme, nic jen tak pro sebe. Ne, co jste mi zlou mrchou? Mrchá to je takový právnický výraz, když zrovna nevíte zákon. Zde tady všechny papíry, všechno je připraveno, můžete si do banky, peníze vám samozřejmě vydají, jenom tady bych prosil ještě dva podpisy a všechno. Složku prosím vrátě, byla drahá. Takže peníze. Takže Klaris. Přece nemůže celý plán spadnout jenom na jim.
Dobré, tady Artý. Jo, mám se tu skoro přes ty. Plán se zbrutí. Musíme se sejít, co nejdřív. Jo. Dobře. Za půl hodiny? Dobře, budu se snažit. Fajn. Jsi na odchodu? Ty? Co ty chceš? Musím s tebou mluvit, Arthur. Fajn, ale já nemám čas. Budu stručná. No? Jak v tom případě dělej? Vím, co chystáš. Ne, nevíš. Jo, vím. Ne, nevíš. Jo, vím. A přece se nebojí, přece se nebojíš sem přijít za mnou. Ne, ale jsem druhou. Tak povídej, co máš na srdíčku. No, ani nevím, kde začít, já jsem těhotná. Já vím. Ale slitování nečeká. Ne, ty to nechápeš. To dítě je tvoje, Arture. Na pohádky jsem už trošku moc velký, nemyslíš? Vedl jsi si něco lepšího. Byla je to jedna šlapka. Dost! Dítě nemůže být moje. Dáme se spolu jen jednu jedinou noc. Jestli jsi si tímto vidíš svý, pak střílej. Myslíš vážně, že to dítě je opravdu moje? A proč si pro Bohu nikdy nic neřekla? A co by se tím změnilo, když bych něco řekla? Všechno, všechno! Co pro Bohu myslíš, že jsem se stala s mafií? Že jsi chtěl okrást toho chudáčka? Cože jsi udělal? Já jsem tě zabil. Celou tu dobu jsem si myslel, že to táhneš s ním, s Konrádem. Že je to jeho dítě. Proto jsem vymyslel celý ten zpropadený plán. Chtěl jsem tě zabít. Ale za co? Proč? Protože jsem tě věnoval. Ale ty zdále místo mě přednost jemu. Ano, pane. Kunzi Johnson onemocněla.
že by jí měl nehodu. Tak nepříjemné. Takže vypíšeme kurz na pět. Výborný tak, pane. A co whisky? Dorazilo přes hranice všechno v pořádku? Whisky je v pořádku. Jen bychom měli být víc opatrní, pane. Jako proč? Svítí tady nějaký nový policajt. Dost drsný chlapík. A nechal vyhodit celý kamion do vzduchu. Když zjistil, že řidič má prošlou technickou. Drsný chlapík. Ale jinak kšefty procházejí i všechno je v pořádku. Ano, pane, vše je v naprostém pořádku. A co táta? Jak se jmenovala? Clarice? Hodá sexy. Jak jste poručil, jenom se to nějak se... Nějak se to co? Clarice nás práskla a musel jsem zakročit, pane. Práskla? Proč mi mě neřekl? Pane, nechtěl jsem vás nějak obtěžovat. Byla to maličkost. A? No. Škoda. Líbilo se. Tak by řekl aspoň bylo i za moře, přeci jen to byla naše zaměstnanky. A my jsme tak nevěděli. Pozor. Existuje, Luigi, existuje černá růže. Myslím, že ano, pane. Tam bílé lidi. Nenechal jsi snad, že ne? Ne. Ne. Ale to bys prezident. Ale ne. A co ty peníze? Mám pro vás zkaz, pane. Zkaz? Ano. Že prý žádnému Italovi, co si hraje na mafiána, nic nedá. A že se nenechá zastrašit. Cože? A to miluješ? Říkáš jen tak? Já jsem Sicilia, ne žádný Ital! Já si to zpackám! Ale pane, to Clarice praskla nás. A rozhodně možná má v tom prostě i ten právník. Artur, no ale proč ten? Může to byl celý ona. Řekněte sám. Proč by vám teď najednou vál, že se chce sejít? Že se celý plán zbortil? Jak by to asi věděl? Třeba to celé narachučili tak, aby oškubali nás. Aby to něco bude. Až máš pravdu. Dělám to Arturovi pořádně kůhle. Na tu vesku. Jen tak nezapomeňte. A nezapomeňte na Clarice, pane. Říká si, že jsi zabil. No, pane, víte ono, jak si se to... To se vždy, že tady později. Teď se musíme vypořádat aspoň s prvním kapelánem. Spatřila jsem to a dám tu možnost si ještě napravit demonici. Pravda. Tvou možnost ještě zúročit. Celý plán mohl být. Mě z toho vědeš. Ne, tady bych. Tak se mi zdá, tak se mi zdá, že jsi selhal, právníku.
Luči, co děláme s těmi kniškami? Co s nimi děláte? Trestám! No, no tak řekněte něco. Byla to jeho chyba, on to spackal. Chceš to hodit na mě? Chceš, že se z toho vysekáš, bych? Řekni mi, drahý Arture, proč teď, když tvůj plán selhal, bychom my měli všechno zachraňovat a ještě se s tebou dělit? To jsou těžké otázky, to bylo. No neřekni mi něco. Víš, Arture, nerad se dělí. Jsem ti opravdu vděčný za to, že jsi mi celý tenhle ten obchod dohodil. Arture, z jeho peněz mi ještě dopadne. Nic se neboj. Ale už tě neboj se budu. S Bohem. Jdeme! A teď? Thank you.
Clarence! Ale, ale, no to se podívejme. Tak takhle to celé je. Celou dobu jste to na nás šili. My jste si ono tu zbraním. No co se tu děje? Ty se do toho nebereš! Dneska přestám já. Ty bastarde! No ne, no ne. Tam asi měl. Drahý. Že o co vypadneš? Ale no tak, Sylvie, viděl jsem v podstatě vůbec, že stalo.
z něj ty peníze dostal. Myslí, pan Kola, myslí. Víš, že je na podobném, tak si je vezmu. Prostě se. Thank you.
si. To by tak hrálo, aby se dokoupil ještě ten stupidní detektiv slovo. Čemu to všechno je? Nějaký zpropadenej plán. Tady na nic nevyšel. K čemu peníze? Co, pane Konečný, k čemu pravdy? Akče, všechno je to, víš k čemu? Zeptej se tatínka. Takhle jsem měl celý život na dlaní. A víte, co to mám teď? Zeptejte se tatínka. Jeden pro Duna. A jeden pro mě. A pomsta bude dokonána. To je jediné, už tě dlužím, Pares. Všechno, co jsem chtěl, je změněno.
Čau.